Všimli jste si, že některé reklamy adresují výrobky jen vybraným skupinám lidí? Zelený jogurt ženám, které chtějí mít splasklé a navíc usměvavé bříško. Modrý jogurt je pro pořádné muže a jejich syny, kteří se chtějí udržovat v přesvědčení, že smetana je totéž co jogurt. Červený deodorant je určen svalnatým mužům, kteří se chtějí mít každý třetí den a přitom nepáchnout. Bílý deodorant je pro ženy, které potřebují mít pod paží jemné, aniž by ho oholili. Takové reklamy jsou genderované. Mluví pouze k ženám nebo naopak k mužům. Obrazem i mluveným slovem. Přiřazují jim vlastnosti a potřeby, které jim nejsou přirozené. Tím mezi nimi vytvářejí umělé rozdíly. Všimli jste si, že některé pracovní inzeráty adresují místa jen vybraným skupinám lidí? Takové inzeráty také mluví jen k mužům nebo jen k ženám. Také jim přiřazují vlastnosti bez ohledu na konkrétní osobnostní předpoklady. A tím vytvářejí umělé, například mzdové rozdíly. Tyto inzeráty nejsou jen genderované, jsou diskriminační, tedy nezákonné. Proč? Když si půjde muž do obchodu pro zelený, nikoli modrý jogurt, bez problému jej dostane. Když si půjde žena pro vedoucí pozici, patrně bude vyřazena ještě ve fázi třídění životopisů.